Takže ahoj, dneska vás vítám u tohoto videa. Dneska to bude... Ano, Adopt Me. Chtěla jsem vám povědět, pardon, že jsem vážně hrozně dlouho nenatáčela, jo. To vám řeknu. Prostě... prostě se mě nechtělo natáčet. A kdybyste pochopili, možná 2 týdny nebo týden a něco, 4 dny jsem byla na dovolený ve stajně. Jo, takže, abyste chápali. Jo. OK. Chci říct Shibu Inu. No. A rozhodla jsem se při tomhle, tady já budu hrát prostě to Adopt Me a budu vám při tom vyprávět to, co se mi stalo, jo. Tak jo, jdeme na to. Takže první den, kdy jsme tam přijeli, jo. Ani nic jsme nedělali, prostě jsme rozbalili všechno. A já jsem se tam rozbalila plišáky a takhle, jo. Sakra, nehejtěte mě. Jo, takže, takhle. V noci jsme rozdělali oheň. Jo. To bylo dobrý, to šlo až někde úplně. Jak to mám říct? Jestli to šlahalo všude a takhle, jo. A druhý den, no. Druhý den byl lepší. To vám řeknu. Co mám byli na 4 dny. Takže druhý den. Druhý den jsme teda to. Dělali blablabla. Ani nevím. No, to je jedno. Já vám povím tento den. Jo, takže... jsme jeli domů. Neměla jsem tam kámošky, jo. Bych vám řekla. Ty byly hrozně dobrý. Sice jedný bylo 8, jedný bylo 6, a mě bylo 10. Takže takhle. Jo. Jo. Přesně. Přesně. Jo. To je jedno. Ještě včerejší den vám povím. Chytali jsme světlušky. To je to nejdůležitější, co můžeme. Už tam lítali světlušky, jsme je chytali. A bylo tam miliony komárů. Ještě to jsem vám neřekla. Jsem celá poštípaná na obličej. Štípli mě zrovna dortu, jo? Chápete, ne? Štípali mě na nohou všude. Jeli jsme na lodi. A ještě mi napište, jestli jste byli někdy na raftu, jo? To chci vědět. A ještě dokonce. Napište mi do komentářů, jestli znáte Jespilař. A mám ho teďka na Google ukážu, tak jo. Hnedka. Tak jo, koukejte se. Toto je ten Jespilař, to je nějak takhle. 40 lidí na to jenom jelo, protože je to prostě jez, který vás hnedka zabije, jak tam jedete. A tam hroznou hloubku, nějak prostě takhle to vypadá. Pokud jste jeli někdy to Jespilař, ne, Jespilař, to už byste tu nebyli. Jo. Ani byste to nenapsali. Jo. OK. Takhle prostě to nějak vypadá, jo. Prostě takto to vypadá. To vás zabije prostě, jo, tak tam nejezděte. Jenom debilové tam jezdí totální. Vše to vám bych mohla říct. Jasně. Takže mi napište, jestli jste někdy jeli takovou řeku, kde jste zdali, nebo jez smrti, nebo jste někdy slyšeli jez smrti, nebo jez pilař, nebo jste tam byli na Lužnici, to je prostě ta řeka, Lužnice se jmenuje, takže mi to napište plus.com, jo. Nenutím vás vůbec, ale prosím, napište to do komentářů.
Budete vážně nejlepší na světě. My jsme tam nejeli. Tam ještě objezd, že to můžete obejít. Ne. OK. Jo. Takže to bylo vše. To, co vám můžu říct. Kůň lítejc. A ještě jsem vám neřekla vod. Byla tam ještě moje babička, která mi dala pečobáka. Jo. Prostě by dala lipisí. LPC mi prostě narvala tam. Chápete, ne? Takže jo. Tak. Pos. Chřípe. Na Deceland. OK, teď už se na co se líp. OK, jdeme sem. OK, takže jdeme sem položit. Tak a spi šibiku. Pet trenej shine. Shine. Sane. Jsi blbej. Víš to? Jsi velmi blbej. Pojď mi vycvičit moji šibiku. Šiby. Mě vycvičit šibu. Yes. Backflip. On učí Beko. On ho učí Beko. Ne. Beko. On ho učí... Tak to ne. To je jaký frajer. Dogo, normálně budu říkat Dogo. Dogo debil. Ty ses mohl zabít. Co ho to učíš, pane bože? On se mohl zabít, víš to? Jsi takový blbej. Pojď, šibiku. Pojď. Chudáčku, jeden. Pojď. Je to blbej. Týpek neumí nic. Pojď. Shiba Inu. No, a jedem. Co tě to naučil, že jo, chudáku? Pane bože, Deceland. Co tu děláme, pojď, šibku. Nezdržuj se a pojď. Shibo! Ne, neodjíždějte mi s mým psem! Pojď, pick up. Já si radši udělám sama Beko. Jo. Umíš Beko, krásný, ale to mi nestačí. Ty chápeš to, co tě naučil? Mohl ses přitom zabít. Co mi strkáš do psa? Pojď sem. Ty jeden. Pojď sem. To mi nestrkej do mýho psa. Síčku, tebe nikdo nemá rád. Chudáčku můj. Chudáčku. Jdeme domů. Tam se ti aspoň nic nestane. Chudáčku jednu. Chudáček jeden. Až jo. Banana car. Banana car. Accept. Deceland. Ona vážně dala Deceland. To nevá. Ty máš hlad? Ty máš hlad? To máš.
Ešte jablko. Pec na papajku, dačku jeden. Jak má zlobený úsačko. Poď do školičky. Poď do školičky. Poď. Poď do školičky. Milý děti, čo ešte milej. Poď. Chudáku, jeden. Chudáčku, poď. Tebe nikdo nemá rád, ťa poď. No jo. Tak ťa máš na žizničku. Tak ťa máš kafičko. Kafičko. Kafičko psov, ja sa není úplne dobrý dávať. Je pořád lepší než nic. Pro nej. Pre nej. Co kdybych mu ho dala? Jo, že je až moc malá na to. To nevá. Tak jo, jdeme šibíku. Chudáku, k tebe nikdo nemá rád, vůbec nikdo. Ach jo, čau, holka. Ahoj. No fuj! No jo, takový vypadá sexy. No jo. Co tu pořád? Co tu pořád vobíkaš ty jedna? Počkat, jak jsem nikdy... Koko. Kuku. Koko. Kokosák. Tak jo, co chce se mnou vyměnit? Tady máš štadre, toto. Já žádnou opici nechci. Ona mi dala decilet. To... Ona dala decilet. My jsme si vyměnili úplně to stejný. Ona dala decilet. Ne, ne. Tomu nevěřím. Tomu nesmíte věřit. Nevěřte tomu. Jdeme ti vykoupat šibiku. Jeden. Divnej. Pojď. Kde je home? Kde je můj home? Kde je můj home? Home. Tobečku, tobečku. Kde jsi? Kde jsi? Jedu za tebou. No jo, tak vypadni tu. Jeden. Home. Home. Hum. Humy. Humy. Hum. Humy. Humy. Šibiku. Iniku. 20 bucket. OK. Accept. Takže já doufám, že vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte like, koment, odběr. A čus.